světlo na mobilu, nevím co. Jo, tady měl víno, hej. Jo, no, tady je to víno, tady. Nic nevidím, no p***. Šatna, vole. Hej, a tohle další vchod, měl pět někam asi. Počkej, projdu skříně, jo?
Juro zlatý vejtah. Akvárium, ty vole, tady. To má? Sauna. Posvítíš takhle? Jo. Tomu se říká luxus. Dobré. Prosím? Můžeme nachoubnout? Já nevím, já jsem tady taky sešel jenom podívat. Ojde.